vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme takovejhle invertor. Jako technicky vzato ano, ale všichni si představíme pod pojmem invertor. Moment, vypnu topení. Aspoň já si pod pojmem invertor teda představím jako solární invertor, jo. Tohle je spíš jako UPSka s externí baterií, nic jiného to není, protože vstupy na solár to nemá, má to jenom vlastně dvě výstupní zásuvky a vstup na baterku, respektive vstup. Takže je to prostě jenom UPSka, v který není baterka. Co je za problém? Pán ten střídač objednal s tím, že mu teda došel, přepravní společnost mu ho nejspíš ho dělá přes plot, protože ho našel prostě za plotem, našel balík, jako branka byla zamčená, takže zřejmě ho si tam nějak jako dopravili vzduchem, možná dronem, co my víme. Nicméně říkal, že ho stočil do zásuvky a ten invertor nefunguje. On to vyreklamoval, dostal teda novej, tohle z tomu zůstalo a poprosil mě, jestli bych se na to nemohl podívat, jestli ho nedokážem opravit. Takže já si jdu připravit zásuvku, napálíme ho na zásuvku, vidíme, jestli není ve zkratu a uvidíme, co to dělá nebo nedělá. Údajně by se neměl ani zapnout teda. Žárovka v zásuvce, invertor, přes prodlužovák, protože k tomu jako dostanete asi tak půlmetrový kablíček. V zásuvce nerozsvítí se, takže ve zkratu to nejspíš nebude. Tady i svítí jakási ledka, ale nic to neděláč. Proč to nic nedělá, jdem se podívat. A v první řadě si změříme, jestli z toho něco leze, protože on může jenom nereagovat displej. Jo. A já bych si tady nerad těch 12 V poslal do šlusu. Nicméně tady není ani ťuk a na těch zásuvkách A na těch zásuvkách taky ani ťuk. Takže žádný výstup nemáme. Máme něco na MOSFETech. Když kdybychom měli něco na MOSFETech, tak to asi funguje, že? OK, přesná nula, krásná práce. Takže někam nám něco nedojde. Jinak rozhodně nedoporučuju tohle dělat komukoliv, kdo si není jistý. Takhle, já si taky nejsem jistý tím, co dělám, ale jsem si vcelku jistý tím, kam nemám šahat, OK? Takže toho bych se držel, jo? Pokud si nejste jistý tím, kam můžete šáhnout, tak bych se do něčeho takového nepouštěl. Takže jdem si teda změřit nějaký vstup. Ale já vás stáhnu takhle trošku dolů, ať vám tam nestrkám hlavu a ať něco vidíte. Takže, co jsem tak nějak jako předtím do toho čuměl, tak tohle bude nějaký push-pull, jo? Protože tady jsou vlastně ty fety jsou. Tyhle ty mají řízený gate stejným čipem, tyhle budou mít řízený gate stejným čipem, proč si to myslím, protože ty gatey jsou mezi sebou spojený a drain, source zvonějí spolu s tím, že, teď nevím, jestli drain nebo source, počkej mi chvíli, jeden z nich zvoní přes trafo, jo, přes vynutí, takže tohle bude nějaký push-pull, možná taky nebude, ale kdo ví, co my se můžeme změřit, hele, já to vypnu. Zkusíme mrknout na nějakou pojistku. Takže pojistka je evidentně dobrá. Ještě to zkusíme za konektorama. Za konektorama taky dobrá, OK.
Fu. Proč to nenajede? Dostalo to nejspíš ránu a teď to nenajede. Takže co se tady mohlo stát? Hele, tady se mohlo maximálně tak posunout trafo a utrhnout nějaký vynutí. Jo, jako nic jiného mě úplně jako nenapadá. Tady na tom trafíčku tady je teda vstup. Tady by mohla být, co pak bude dělat tohle. Teď se bavím tady o tom plošňáku, jo. Ale jelikož jde přímo do něj, přímo do něj jde vstup, tady máme vlastně fázi, která prochází skrz tenhle kišťák. Ano, tady vychází ven a jde na pojistku. Takže pojďme si teda změřit, jestli na té pojistce vůbec máme nějakou fázi. Protože to, že je pojistka dobrá, je sice pěkný, ale to neznamená, že na ní máme i nějaký napájení. Já se jenom podívám, jestli tam ta fáze jde napřímo. Nebo jestli jde ještě přes něco. A tady vůbec... nezapípáme. To znamená, že ta fáze tam teda nejde napřímo, ale jde tam... Sorry. Jo, tady tu fázi ještě mám. Ale tady tu fázi už nemám. Takže tady by mi zřejmě mělo něco sepnout. Já nevím, jestli tyhle dvě jsou relátka, ale budeme teda muset začít kuchat. Protože jestliže to jde tady na pojistku, což můžeme velice jednoduše ověřit, tím, že to se zapíchneme teda tady a zapíchneme se tady. Jo, a jestliže tady jdeme na pojistku, tak bychom tady tu fázi určitě mít měli. A nemáme. Dobrá, jdeme kuchat. Samozřejmě ještě než začneme kuchat, tak si změříme kondíky, protože co jsem tak matně zahlíd, tak tohle by měl být kondík a tohle by měl být kondík. Ale jelikož se to ani neseplo a nejspíš nám do toho nejde fáze, tak na těch kondíkách samozřejmě nic není, ale dvakrát měř a jednou strkej prsty, rozumíš? No, tak to bylo rychlejší.
Než jsem si myslel. Tak. Jo, tady by tahle to každopádně budou asi nějaký relátka. Jo, tohle. Tady budou zřejmě relátka. Tady je zbastlený ten výstup dohromady. Takže pokud tohle jsou relátka, tak to ještě nemusí znamenat, že je tady problém. Tak dobrá, pokud to teda správně chápu, tak tady by měla být cívka. Tady by měl být kom, který přepíná mezi tady těma dvěma kontaktama. Takže jdeme to vyzkoušet. Já si myslím, že tady to bude mít prostě společnou cestu. Tohle by měla být cívka, kolik tady máme, 112, 118 ohmů. A tady ty dva by teda měly sepnout mezi sebou. To 20, 117, to samý bychom měli naměřit teda tady. S tím, že tady máme kom. Tohle je nečekaně spojený a mělo by to připojit sem. A co koukám na ten datasheet? Nebo datasheet, jako já jsem to relátko našel, protože to je zase nějaký Čína originál, jo, tak jsem ho našel na nějakým yelicard.com. Kde je teda aspoň nějaký nákres a je tady napsaný, že to relé je 12V. Takže jdeme zkusit, jestli nám to relé, když na něj přivedeme 12V, jestli nám sepne. Aha, to relátko se mi nedaří sepnout 12V ani jedno. Jo. Píšou u něj 12V, nicméně jako pojďme věřit Číňanovi, jo. A já nejsem úplně vyladěný na to ho vytahovat ven a jako zkoumat to. Takže pojďme postupovat ještě teda trošku jiným směrem. Pojďme si zkontrolovat teda v první řadě všechny spínací prvky. To znamená, jestli nám reaguje tlačítko. Ještě jednou vezmeme i tu pojistku, jestli na ní není někde blbej dotyk. Tady vidím nějaký tepelný pojistky. Takže pojďme v první řadě potom a pak to začneme teprve rozebírat, jo. Pokud by to mělo utrpět tím pádem, tak jediný, co je tak těžký, že by to ten pád mohl nějakým způsobem ovlivnit, je to trafo. A je vidět, že to trafo je i o kousek pohnutý. Já nevím, jestli to uvidíte, protože ten šroub není úplně jako rovný, jo. Je vidět, že by to trafo chtělo trošku jako dopředu. Takže pak je otázka, jestli se někde neutrh nějaký výstup z toho trafa, ale ničeho takového jsem si nevšiml. Pojďme to nejdřív zkontrolovat teda jako na ten pád. Hele, tady je nějaký přepínač, který teda funguje. To by mělo ovlivňovat to charging current, takže nabíjecí proud, to 10 a 5 ampér, ten je teda v pořádku. Tady jsme říkali ta pojistka, že je teda dobrá, žádný problém na ní nevidím. Tady je teda to tlačítko pro zapnutí, když já si teda myslím, že by se to mělo zapnout i bez zmáčknutí toho tlačítka, jo? Ale to já si myslím. Já už jsem si hodněkrát něco myslel. Ale to tlačítko je v pořádku. Jo, tady teda budou tepelné pojistky. Tahle je v pořádku. Se
tam asi nemůžu dost moc dobře dostat. Tady ta bude spínat. Tady ta bude dle mého spínat chladič. Což znamená, že tady ta v případě úplný katastrofy rozepne a tady ta by při určitý teplotě měla sepnout a zapnout chladič. Jsme schopni to nějak ověřit. Nejsme. Nicméně je tu na ní něco napsáno. Napsáno je tu na ní asi tak jakože nic. Výborně. Já si myslím, že tahle bude prostě spínat při určitý teplotě toho chladiče, jo. Můžeme si to klidně teda ověřit. No musel jsem holčinu vyndat ven, protože mi to stíhal chladit ten chladič a já tam nechci foukat více jak nějakých třeba 100 stupňů, protože mezi těma chladičema je elektrolit. No, pojistka je KSD 301, nicméně nemáme tady označení teda A nebo B, což by mělo značit, tohle datasheetu by to mělo značit to, jestli je to NO nebo NC ta pojistka, jo. To znamená jakoby za normálního stavu, jakože rozepnutá nebo sepnutá. Takže si na ní jdeme teda fouknout, já si ji tady takhle připojím na měřáček. Měřák si zapnu tak, aby se mi nevypnul. A teď momentálně máme teda rozpojeno, takže na ní dáme zkusit fouknout nějakých 100 stupňů a uvidíme, jestli se sepne. Slyšel jsem, že v ní luplo. Nicméně neslyším, že by pískala nebo nepískala. Jo, jasně, ona asi nebude pískat, když nemám ty šňury připojený k multimetru, že? Genius. Genius českého kutilství. Wi-Fi šňury. Super. Jo, takže ta pojistka spíná od určitý teploty. Takže tady ta je v pořádku, takže tady ta bude spínat teda chladič a ta druhá bude spínat to jako záchranná brzda, prostě v tu chvíli, kdy to překročí nějakou mez, tak ta pojistka prostě rozepne. Kabu chvilku přemýšlet jako nahlas, no. Tohle to jsem měřil, tady se to tváří v cejku, tady by měl být teda 10-kilovej rezistor, ukazuje mi to tady jenom nějakých 3,8 kilo. Ale tady ten, no, tady ten srágor by měl být to Darlington v jednom pouzdře. A mezi bází a emitorem dle datasheetu má nějakých 8 kilo rezistor, který je teda s tímhlenským rezistorem paralelně zapojený. Jo. Jeden konec, druhý konec. Tím pádem, když si ty rezistory spočítáme, což je teda 8x10 je 80, 8 plus 10 je 18, takže 80 děleno 18 nám vychází nějakých 4,4, nicméně v datasheetu je, že je to zhruba 8 kilo, takže to je takový, jakože asi není důvod tady hledat nějaký problém.
Ale co mě jako napadlo, jo, tak vlastně tady ta deskička je napájená vlastně z tohohle konektoru, který jde tady z kondíku na nějakých 50 V. A pokud teda ta deska, už to je blbost, no napájená, tady to může být klidně nějaký impuls, ale napájený to může být z té střídaviny, jo. Nicméně, ta deska by teda měla dostat ještě impuls, nějaký napětí tady z toho kondíku, ale jak může dostat napětí z toho kondíku, když vlastně veškerý napětí končí tady. A já se teda, já jsem to neměřil, ale jako na ten konektor ta střídavina asi nejde, že jo? Takže otázka je, jestli ta srágora vůbec najede jako bez baterky, jo. Takže já to jdu zase složit. A zkusím k tomu připojit tu baterku, protože já mám jako trošku podezření, že to bez baterky prostě nenajde. No. Tady to vypadá, že jako tady opravdu celou dobu něco, co jako nemá závadu, jo. Zkusím přidat nějaký volťáky a ale co, proč, jako tam ten říkal pán, že mu normálně funguje a tenhle ne, tak jsem jako myslel, že jako zapojil oboje, ne, že to jenom dal jako do zásuvky jako trouba, jako já. Hele, já to zkusím připojit na autobaterku a uvidíme, jestli z toho budeme mít nějaký výstup, jestli se to začne nabíjet, tak jako asi není problém. Máme baterku, ano, uznávám, že to zapojení je trošku švihadla, socka, tepláky, ale někde tady ležejí startovací kabely, nevím kde. Někde tady bych možná našel i ty očka a na druhé straně areálu je autobaterka z kamionu. Nebo z kamionu, z dodávky, velká 12V, která je má i na sobě. Ale víme to, ne? Proto bych musel něco udělat. Tohle to bylo o dost rychlejší. Takže změříme si tu baterku, ta by měla být nabitá, aby která jako, kdo ví, jak nedrží kapacitu, ale nabitá bude. Kolik máme? 12,5, to by šlo. A jdem to teda, zapínám relátko seplo, což je zupa, UPSka, nic neříká, větrák se roztočil, baterka by se měla nabíjet, pomesa pozrej, hej. Pa, máme DCčko, baterka 14,2, takže baterka se nabíjí, 13,5. Fungujem, hele, úplně jednoduchá záležitost, hned jsem zpátky. Mám tady router od TP-Linku. Už jsme ho někde viděli. Jeho výhoda je ta, že mě nic nestál. Další výhoda je ta, že jich to mám několik a neposlední výhoda je, že má na sobě ledku, takže poznáme, zda běží či nikoli. Takže ping. Router. Běží, zupašen. A co je úplně super výhoda pro nás momentálně, že má úplně minimální odběr.
a router běží. Takže jako dle mýho je ta UPSka prostě v pořádku. No tak jsme to aspoň rozebrali a viděli jsme, co je vevnitř, jo? Ale... jako ta UPSka funguje dle mého dobře. Jo, tady vlastně vidíme, kolik máme vstup, tady vidíme, kolik máme výstup, tady je, že jedeme zřejmě na baterku, kapacita baterie, tady je nějaký rozbalan, nějaký nebalanc něčeho, ale co, jako pojďte se mě zeptat. Pokud se zapojím zpátky do sítě, tak frčím. Ale jako asi to není úplně špatná věc, protože v podstatě jste schopni si k tomu připojit, jak velkou baterku potřebujete. No. To je jako... hej, what's up, ale žere to adaptéry. To jako neříkám, že ne. No, to jako je dle mýho super, protože když si jich sem dám jako 50 těch baterek, tak jako můžu prostě frčet. Asi ty baterky nabiju. A během toho, co mi dojde k výpadku, tak vlastně jo. Mě tam akorát jako vadí ten zavádějící název jako invertor, bylo by jako určitě lepší, kdyby na tom bylo prostě UPS, že jo, ale to jako asi. Na to asi prdí bílej pesák, jako. No, pojďme si teda ještě jednou změřit nějakou tu baterku. Třináct a půl. Takže já si myslím, že je to v pořádku. Ale zase, co je dobrý, tak jsme si na to přišli sami. Že tam prostě musí být logicky, jsme si odvodili z toho, jak to vypadá, že by tam měla být baterka. A to si myslím, že nejcennější zkušenost je to, že jsme toho docílili jako sami. Takže já se to pokusím vypnout. Jo. Teďka jsem vypnul výstup. Tošuš. A já ti chci vypnout úplně. Vypni se. Jako nejde vypnout. Tak počkej, jak já to udělám. Já to vytáhnu ze zásuvky. Ha? Zupa šen? No vidíš. Dobrý, hele, já to tady poskládám zpátky, protože tam ještě musím vrátit ten kišťák, že jo? A pak se ještě přihlásím. Teď jsem jako zmaten, jo? Mám to jenom v zásuvce. Proč to teď nejede? Před chvilkou mi to najelo. Proto dělám tuhle část videa. Protože před chvilkou se mi ta UPSka normálně zapla. Hej. Hej bro. The fuck. Do something. No. Hele jo, a teď mi jede zase jenom ze zásuvky a já už vím, proč mi předtím najela z té zásuvky. Teď ji vypojím. Naperu ji tam. A nic. Já jenom jako vysvětluju to sám sobě, že nejsem jako blázen. No. Tady to je trošku jako... nic moc, ale OK. Já nevím, jestli se tam nabijou nějaký kondíky nebo něco. A ona si chvilku myslí, jako že je ta baterka připojená. Ale teď najde i bez baterky teda. No nevím, ale jako funguje to, jo, já už si s tím tady jenom jako hraju, že jsem jako chtěl přijít na to, proč se mi to před chvilkou seplo bez baterky a teď se mi to jako neseplo bez baterky, jo.
Já to radši odpojím, protože nevím, jak moc tomu pomáhám do hrobu, ale nicméně jako za mě je to opravený prostě. No tak tohle byla taková opravička, neopravička. Já jako upřímně si myslím, že s tím, no, že s tou UPS-kou nic nebylo, akorát pán prostě tu první jenom dal do zásuvky, zjistil, že nefunguje a tu druhou už jako zapojil prostě i jako s baterkou, jo, si myslím já. Já ještě koukám tady teda do manuálu, protože když už nevíš, jak dál, tak je na čase si přečíst návod, jo. A instalace a provoz, jo. Bla, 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 bla. Zapojení baterie. Zapojte červený plus a černý na minus. Dám se to obráceně, dobře. Ale tady píšou, měnič nebude fungovat při špatném zapojení. Jo, ale to je jako v podstatě k té instalaci jako všechno, co tady píšou. Jo. Pokud teda ta UPSka nefunguje bez připojený baterie, tak by tady někde mělo být. Hele, bez baterie to prostě nefunguje. Jo, a nic takového tady bohužel jako napsaný není. Měnič nebude fungovat při špatném zapojení, no. Což jako dle mýho špatný zapojení, teda myslej asi i to, když tam není akumulátor. No nevadí, hele, je to v cyklu, funguje to, to je důležitý, z videa si můžeme odníst to, že teda jako podobným měničům je teda třeba připojit ty baterie, aby se rozjeli, nebo je aspoň nějakým způsobem nabít, jako jsem to udělal já. A každopádně pro příště víme, když se nám tady něco takového objeví, tak prostě připojit na baterku, nebo v první řadě to zkusit zapnout přes 12V zdroj a pak až to jako nějak řešit. No, to je k tomuhle videu všechno. Čekali jste něco jako složitého? Já jsem jako taky čekal, že se v tom trošku povrtáme a ne, že jenom prostě tam jako bude něco chybět, ale nevadí. Nemůže být každý den posvícení, k tomuhle videu je to teda všechno. Mějte se bájově a kdybyste chtěli vědět, tak tady za tou televizní jsou další dva měniče na opravu, takže příště budeme pokračovat jedním z nich nejspíš. Tak uvidíme, jestli s těmahle s těma hneme. V tom jednom je celku zjevná závada, v tom druhém se budeme se trošku pošťourat, protože tam jako přímě nevím, co tam je špatně, ale to všechno až v dalších videích, takže ano a to všechno až příště. Takže jestli se vám ty videa líbí, sledujte, lajkujte, sdílejte, dávejte odběr na můj kanál a uvidíme se u dalšího videa. Čau.